Ahojte lidi, já vás vítám u mého prvního videa. Video bude sloužit ke hře Minecraft, určitě jste si všimli. A jdeme na to, tato past bude taková problbečka. Já teďka takových videí moc neznám, že by točil tady tu past. Já se každopádně teda omlouvám, jestli kopíruju, ale já prostě žádnou skoro neznám. Tak jsem prostě se rozhodl nějakou natočit. A abych taky něco natočil, takže budete potřebovat výbušninu, TNT, atomovku, nebo co to je. TNT prostě, štěrk, nášlapnou desku, diamantový blok, a plot a lávu. Ten plot je takovej, aby to prostě ten blbeček neboli váš kamarád nepřeskočil. Takže já nevím, třeba si to postavíte takhle. A přesně tak a já jsem asi neudělal moc tu díru, takže já ještě vykopu. No, ještě trochu. Nespadnu do jeskyně. Ne, nespadnu. Takže těsně nad povrchem prostě krajiny dáte TNT. Tady ne, jo. Štěrk a nášlapnou desku, kamenou, protože kdyby to byla dřevěná, tak by se to zmáčklo automaticky. A na to byste dali co to bylo? Jo, diamantový blok. Takže si teďka představte, že jdete po krajině. Já jsem tu lavu ani nevyužil. To nevadí. A jdete po krajině a jen tak prostě si jdete a najednou vidíte diamantový blok. Řeknete si, proč by ne, proč si ho nesebrat. Vemete si ho a najednou se to pod vámi propadne. A plus to vybouchne. Takže je to docela účinný. Já si teda myslím, že je to dobrá past. A to by bylo asi všechno. Pokud se vám toto líbilo, toto video, tak zanechte like a koment. Pokud ne, tak je mi to jedno, co tam dáte, ale nepište mi prosím vás nic vulgárního, protože já jsem takový první začínající let's player, takže takže se přeřeknu vždycky, protože já jsem takový zmatený trochu. No nic, a to by bylo asi z dnešního videa všechno. Doufám, že se vám to líbilo a čau.